jsem fakt, jako když to řeknu, z hodně velkých úvozovek, že jsem v těch 33 mám zakáp. Jako všechno, co šlo, se posralo. Jo? Tam to bylo tak prostě složitý a náročný, že teď už to může být jen lepší. A já jsem fakt jako celý ten rok protrpěl, jo, ať už tím jezdím do toho Německa, nebo prostě a pak tím dlouhým off-seasonem, pak ten zas návrat, pak teďka tohle nemocnění, blablabla. A teď, když bych chtěl jako si užít, jakože, že teda nic nedělám, po 19 letech fakt jako nic nedělám. Když nechce se mi do toho dresu teďka hnedka a začít s tím zase pracovat a jako reálně stejně tím strávím třeba zase kolik? 4, 8, 12 týdnů, když to naučím, protože to, co jsem se naučil tam, tak to můžu zmačkat a vyhodit, protože půjdeme prostě do dalšího dresu. A říkám si, jestli mi nedává teďka větší smysl teda vzít ten 3vrstvý dres, protože on zase bude, než přijde, tak to bude 5 lidských životů, několik pandích kůží. Potrvá to, že jo, takže si myslím, že by bylo možná nejlepší teďka objednat ten dres 3vrstvý a začít s ním pracovat, protože stejně teďka nebudu dávat více jak 2 kg, že jo. Což jako pro naši situaci je jako dobrý, ne? Celé tohle video najdeš na kanálu Honza Jiruše.